Jsme v Krušovicích a právě u této silnice stojí to, co tuto vesnici proslavilo. Přesně tak. Stojíme jen pár metrů od královského pivovaru Krušovice, o kterém se jdeme něco dozvědět. Tak toto je ten známý královský pivovar Krušovice. Hned za jeho hlavní bránou se nachází místo, kde stávala tvrz lidu Krušejů, ze které se později stal pivovar. Během několika století se vyvíjel a modernizoval až do současné podoby. Výrobu piva tu nepřerušila ani 30letá válka. Dnes se v Krušovicích kromě klasických piv vaří i některé speciály. Co se týká těch speciálů, tak na ty jsme teda velice hrdí, protože se začaly vařit piva z jedné odrůdy chmele, jednoodrůdová piva se tomu říká, a jsou to nové aromatické odrůdy chmelů v Čechách, takže se začalo vařit masopustní pivo Kazbek, z chmele Kazbek, začalo se vařit pivo Sáslejt, kterému říkáme hokejové pivo, protože se vaří právě na mistrovství světa v hokeji. Vaří se v létě pivo z chmele Harmonie, a určitě překvapíme zase nějakým speciálem třeba na svatého Václava. Pivovar vedle produkce piva nabízí také sommeliérské kurzy a exkurze s výkladem i prohlídkou výrobních prostorů. I jednotlivci mohou přijít, standardně je zveme bez toho, že by to musela být velká skupina v sobotu a v pondělí vždycky v 11 a ve 13 hodin. Program je zakončen degustací krušovického piva. No a jak vidíte, na první dopolední desítku tu čekají v klidné části obce i pejsci. Samotné Krušovice však lemují rušný silniční tah mezi Prahou a Karlovými Vary. Z vyhlídky motorestu u silnice je možné vidět pivovar i celou vesnici. Rozhodně nejde přehlédnout budovu Husovy základní školy. Byla postavena v pseudorenesančním stylu a vyniká s grafitovou fasádou. Další zajímavou stavbou je místní pošta, která je obložena opukou, stejně jako mnoho domů v obci. Jen pár kroků do kopce a máte tady všechno jako na dlani. Tak to byly Krušovice, které stojí za návštěvu, i když zrovna nepojedete kolem. No a teď už jen na zdraví a na viděnou. Na viděnou.